No a takhle prostě jezdíš. No a jezdíš. Tady vidíte, takhle mám hráče. Takhle mám skatey. Tak a jedem. Video bude krátký, asi tak 3 minutky. Moc to nechci prodlužovat. Jo, a takhle prostě jenom vám chci něco říct. A tak. Tady ty skatey jsem si koupil, prostě jen tak. Tady ten skate je mega rychlej. To asi znáte. Tak. Ojej. Dneska jsem teprve začal, takže asi před hodinkou, takže nemám moc to. Tady vidíte, jaký dělá triky. No, tak bude 3,5 minutový. No a ještě vám chci něco říct, teda o tom intru. Ale neřeknu vám přes co se tady to stahuje. Bude to prostě jen tak, takhle. No, prostě takhle kupujete jen tak věci. No a tak. Už vidíte, že jich mám 1000. No, tak čau. Řeku, jenom jsem vydělával. A teď mám tady toho hráče. No a takhle prostě jezdíš. No a jezdíš. Tady vidíte, takhle mám hráče. Takhle mám skatey. Tak a jedem. Video bude krátký, asi tak 3 minutky. Moc to nechci prodlužovat. Jo, a takhle prostě jenom vám chci něco říct. A tak.
Tady ty skatey jsem si koupil, prostě jen tak. Tady ten skate je mega rychlej. To asi znáte. Tak. Ojeje. Dneska jsem teprve začal, takže asi před hodinkou, takže nemám moc to. Tady vidíte, jaký dělá triky. No, tak bude 3,5 minutový. No a ještě vám chci něco říct, teda o tom intru. Ale neřeknu vám přes co se tady to stahuje. Bude to prostě jen tak, takhle. No, prostě takhle kupujete jen tak věci. No a tak. Už vidíte, že jich mám 1000. No, tak čau.